Strana 55 cvičení 2 přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou vyznačené body osově souměrné podle osy O. Co platí pro body, které jsou osově souměrné podle osy O? Musí ležet na kolmici a musí být od té osy stejně vzdálený. Tak, tady vidím osu O. Bod A, bod B, a zde jsou osově souměrné. Tak já nejdřív si zkusím, jestli leží na kolmici. Takže přiložím trojuhelník tak nějak přibližně, tak, aby mě ukázal kolmici, která prochází bodem A. No, tak tyto dva body nejsou osově souměrné, protože ten osově souměrný bod by měl ležet stejně daleko od osy O na tu druhou stranu. A to by bylo někde asi tady. Takže tady to nejsou osově souměrné body. Možná, že tady jsou stejně vzdálené. To jo, ale neleží na kolmici. Tak, podíváme se sem. Tady to vypadá malinko jinak. Když se přesvědčím, jestli leží na kolmici, No, tak oba dva leží na kolmici. A tady to přeměřuji. Mhm. I jsou stejně vzdálené. Takže tady bod C a bod D jsou osově souměrné podle osy O. No a tady, no tak tohle to na kolmici leží určitě. To určitě jo, ale s tou vzdáleností to je trošku, ne ne. Od osy O, ten bod, ten na ní přímo leží. Ten by musel ležet někde tady. Takže ne Toto nejsou body osově souměrné podle osy O. Je to tak? Je to tak. Takže pouze v úloze B se jedná o body, které jsou osově souměrné podle osy O.